zaujíma koha síť. Rychlá momentka z Masarykova okruhu na staré trati. Vůz číslo 49 projíždí kolem jiného vozu, který právě dostal hodiny. Málem se srazili. Tady stíně. Tvár na starém okruhu bosonohá. Jak k němu to šlape. Stavnice Leo Lombardiová na starém okruhu v Kohoutovici a dokázala v závodě zvítězit ve své třídě. Byla výborná mezi muži. Tady už je Leo Lombardiová ve své Alfie Romeo zelené barvy. Jezdila jako dravě a nebála se. Černý speciál Mercedes-Benz na závodech vozu stejný, který jezdí 24-hodinový závod Le Mans. Paráda. Takhle jsem sloužíval v alobalovém obleku chráněný proti ohni. Na závody jako hasič profesionál. Tenkrát mě to moc bavilo. Reklamní jízda starobrněnské dvanáctky. Na závody. Na starém okruhu. Britský tým Jaguarů se reklamou Bastos Texaso. Pocené z vrchu z depa na starém okruhu. Právě vidět nápis na dveřích závodního bavoráku BMW 1 jméno rakouského závodníka Berdera, budoucího závodníka Formule 1. Začíná v Brně na těchto závodech cestovních vozů. Trasce v depu Jaguar britské posádky. Nyní Formule 3 brněnského závodníka Drozda. Vůz britské posádky červený Jaguar skončil v depu pro defekt pneumatiky. Jaguar, je to rover, to jsem to popletl, ale to nevadí, byl přesto výborný muž. Holky, to už pár roků jsem to točil. Takhle jsem sloužil jako dobrovolný hasič na závodech velké ceny a starém Masarykovém okruhu s husovickýma hasičema, vybavený vysílačkou a hasicím přístrojem. Kdy v roce 1982 v létě. Z vrchu ze střechy depa na práci mechaniků BMW a vzadu vedle nich projíždí s Alfa Romeo závodnice Lombardiová. Rychlostní fotka z roku 82 z velké ceny v Bosonoha. Naši závodníci se taky měli možnost svýst už tenkrát pěkný Volkswagenu. Do kuchyně německého bavoráku, který je zrovna pod stanem na špalkách. Krásných velkých veteránů, už mi to Renaultka stará. A ještě krásnější spolujezdkyně, která jde s řidičem v závod veteránů na starém okruhu. Mečka dravců v zahřívacím kole někde u Farinovy zatáčky. Viděli výborné autokrosy. Toto je první autokros nad maloměřickým depem, kde jsem taky sloužil jako hasič. Hezky lítá bláto i kamení na výborném autokrosu
kousek odlomu na glidovce. Byla to paráda. Fotil jsem to tenkrát velkým teleobjektivem, 500. Souboj dvou bugin pod glidovkou. Samozřejmě Jim Beam vítězí. Bugina v oblacích červeného prachu na glidovce. To byla paráda. Oni byli vpravdě mezinárodní. Italové, Francouzi, Maďaři, Němci. Tady zrovna jeden Francouz bojuje ztratník na glidovce. Přesná zatáčka nahoře v Kohoutovicích u restaurace Grand Prix. Často se tam stávaly nehody. Jednou jsme tam dokonce museli hasit velký požár, kdy se jedna motorka položila italského závodníka na asfalt, prodržela si nádrž. Všechno jsme tam museli potom hasit. Písli tam motocyklu a sidecar. A bylo to fotit. To je zrovna jeden povedený snímek z závodu. Možná právě tento závodník s číslem 37, dekánek, Slovák, havaruje. Ale naštěstí to dopadne dobře. Tady už skončil dekánek v balicích slámy a pomáhají mu mechanici vyprosit motocykl ven. Ale dál už nemohl pokračovat v závodě. Měl bus poškozený motocykl. Tady stojí nešťastný závodník na svým rozbitým motocyklem. Naši se to dopadlo pro něho dobře. To je poslední fotka ze závodu.